Takže zdravím lidi, já jsem Akri a vítejte u mého prvního videa na tomto kanále. Na mém vlastně novém kanále, přičem jsem natáčel na jiný kanál, který jsem prostě smazal, jsem s něho videa, to je prostě jedno. A teďka jsem se rozhodl natáčet na tento kanál. Ještě jako bych dodal, na tom starém kanále jsem jako měl fakt jako pár odběratelů. A prostě jsem se rozhodl smazat a rozhodl jsem se natáčet na tento kanál, doufám, že sám mé videa budou líbit a jdeme na to. Toto video je první naše je ze hry Motocross Nitro. Jo. A my si dáme rovnou tady z třetí obtížnosti, protože já jsem to hrál už. Prostě už jsem to hrál tu hru, že? A nechci si dávat jedničku, dvojku, trojku, když už to prostě je lehké strašně. A můžeme jít na to. Vlastně tady úkolem dělat různé triky a za to dostáváte nitra. A tady to je vlastně zrovna tady tahle mapa je na skore. Jo a jasné, já udělám tady tu největší hovadinu, kterou jsem mohl udělat. Udělej to! Yes! Yes, yes, yes. Povedlo se mi zrovna dobrý trik celkem. Ne, nepovedl, protože mám jenom 780 bodů. A typek má 1730. Stihnu to, prosím. Yes. Zvládnu to, pojď. Škoda, to by byl triček za pěkných pár bodů. Jo, zrovna týka úplně failím jak nikdy. No jo, občas se stane. Ale každopádně 1960 bodů proti 3780. Jo, v pohodě, ztráta mírná úplně. Vůbec nestrácím 1500, vůbec. Jako vážně? Jasné. V pohodě. Jo, moje skore. A tohle, jako, tam je takový malinkatý rozdílek. Jenom fakt malinkatý. Protože jste asi viděli, že mi tady tohle moc nejde, tak zkusíme tady tohle, když to mi taky asi nejde, takže nevím, proč to vůbec změním, když stejně mi to nepůjde. Jo, a já nechci říct, že to videjka budou mít takhle kolem těch 10 minutek. A budu se snažit vydávat co nejčastěji videa. A budu se snažit nefailovat, jak třeba teďka. Prostě se mi absolutně toto ani nedaří. Yes. Aspoň jako... Oh, teď jsem to nedotočil. Každopádně nevadí. Jo, hodně používám tady tenhle trik, protože mě přijde celkem v pohodě. Jo, jasně. Já totiž se snažím dělat třeba na nějakém malém prostoru úplně jako triky, které by chtěly trošku větší prostor, ale... Jo, dobře jsem to přiletěl, co? No, jako nevím, jestli jsem si... Asi jsem si ubral čas, ale zároveň jsem nedostal nitro a týka jsem se převrátil. Jako vážně? Pojď. Jo, a jak já jsem mohl týka vyletět z té motorky, když jsem vlastně nic neudělal? Jo, jasně. Možná jsem nic udělal a nevím jak. Jak to? Každopádně třetí místo ze tří no, řekněme, že to není úplně sranda. Takže dáme zase tady tohle, jestli vám to nevadí. A tak vám zkusím ještě ukázat pár map. Jsem teďka zhruba v půlce času a... Pojď, dotoč to! To jsem trošku pokazal. Doufal jsem, že to dotočím. Yes. To nebude dobré. Každopádně, aby si neřekl, tak to hraju vůbec. Ne. No to já mám nervy a radši pustím vám jinou mapu, protože asi nikdo nezajímá video moc, ve kterém všechno kazíte a tak a teda a teda. No prostě. Prostě tak. Pojď tady, musíš dopadnout líp. Oh. No i když ty někdo... Jo, tady padl týpek, tady spadl. Yes.
super. Jo, strašně povedený trik. Jo, povedený. Tak si myslím, no. Ještě lepší, ještě lepší. No, já jsem se nějak zlepšil. Jo, jsem dobrý, jo, v pohodě. Pojď, aspoň něco! Jo, jasně. Super. No to už jsem dělal šrandu. Takhle nepadám nikdy. A znovu, když začnu natáčet, tak začnu padat jak brambor ze stromu. Hrušky ze stromu. Jdomane. Ou, ale... Už jsem si myslel, že jsem to dotočil a nakonec se stalo pěkný nic a... Proč dělám takovéhle triky složité, které vím, že nemůžu dát a přesto dělám úplně na miniaturním prostoru? Řekne mi to někdo? Proč jsem udělal zase tenhle trik, když vím, že to nemám šanci udělat? Jo, jasné. Jasné, v pohodě. Ale jo, teď se mi aspoň povedl. Teďka jsem trošku mírně diskoval, ale ten trik se povedl. Někdy se to jako fakt jako vyplatí, že zrovna když děláte v nějakém malém prostoru ten trik, tak jako zase dostanete bonusové body, podle mě. Nebo nějak tak to je. No, prostě jsem... první. Je to vážně vyhrál i po těch mých failech a td. Jo? Píš mi to, že můžu nějakou novou motorku. A hele. Tak jo, tak si koupíme 15 000. Kterou pak barvu? Myslím, že bychom si mohli dát černou a nevím, jak se to kupuje, ale asi mi to zatím ještě nejde koupit. Jako každopádně to asi lepší než tahle, než tahle. Jo, tohle je celkem fo. A můžu si změnit i trošku řidiče, barvu aspoň. Teď jdeme ho do bíla, budeme aspoň vidět, jak bude zabahněný, nebo byl zabahněný. No prostě to je jedno. Dáme ještě jinou mapu, kterou jsem ještě neukazoval, třeba tady tuhle. A můžu mít na to. Jeď, pojď. No zrovna tady tu mapu zrovna nějak extra nemusím. Jsem rád, když ji zajedu, tak jak ji zajedu. Protože není úplně nepatří mezi ty jednodušší. Ale zase jako, jak mi to sedne, že? A tohle nedám. Říkám, že dělám prostě triky, které vím, že nemůžu dát a já je přesto udělám. Jo. Si děláš srandu, já převrátím motorku. Já ji prostě převrátil. Jo, jasně. V pohodě. Ale jo, aspoň. Někdy se vyplatí zarisknout to a někdy se to i vyplatí. A to je to, co jsem bral rychle. Normálně to trvá trošku díl, ale proč se zavěšuju za to, když vím, že tenhle trik tady nejde udělat? A to, já jsem se zase spletl s kombinací tlačítek. To znamená, že jsem chtěl udělat nějaký jiný trik, ale nepovedl se. Třeba tenhle, nebo tak. Tak, ručičky zvedni. Pojď, Borče, pojď. Jo. Když přijáníš triky, tak dostaneš trošku po hubě. To je prostě jeden. A můžu zkusit ještě poslední. No a... fakt jako bez srandy. Musím to zvládnout co nejlíp, co nejrychleji. Prostě... jeď, pojď. Hop. Nelidi, já to prostě nemám. Mějte se krásně a čau.